Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny se můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony klejmnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Chcete vidět, jak trefím tu 50, až bude couvat? Tak hele jo. Hele. A komu tím prospějete, co? Mám 3300, když jsem třeba ještě nějaký kill nebo damage, by to mohlo být co hodně pogrz. Ne. Přeji vám hezký den. Šlu blind asi. Hele. Understandable. Have a good day. Nebo tady kill, hele, sledujte to hečko, jo? Mňum. Tak ne, no. Fajn. Slyšíte to? Jebe! Kamu včera tady někdo vrtal v 9 večer? Jdi do píči! Já vůbec netuším, na co se mě ptáte. Přeji vám hezký den. Bounce. Bounce hitem. Píče! Do boku věže. Ty píčo, já jsem takovej god gamer. Tak určitě. Já jsem takovej god gamer. Jdi se nerfnout. Já už tě mám dost, rozumíš? Kámo, jdi do píči s tou E4-kou. Co tam dělal čurák jeden? Ty jsi takový koště bezcený. Říkal, že nebudu maldit, že? Ale ty vole, chápete? Poslední měsíc asi fialovej. Oh, shoo. Pauli, Real game. Děťo, hodí hovno. Já bych chtěl oficiálně oznámit všem mým hejtrům, kteroukoliv dobrou bitvu teďka zahraju, tak vám mrdám na vaše keci! Já ní do prdě nevocám! Já vám pindíka ukazovat nebudu! Přistřílí héčka ta E3, kámo, to je za kripla. Let's fucking go! Kdo říkal, že padne? Kdo říkal, že padne? Já to úplně věděl! I don't think so. Že je bejtím, ne? Ty jsi taková špína! Já nejdu. Proč to dělám? Proč to dělám? Proč to dělám? What do I do? Nevytlačuj mě! Kundo Česká! Ty lížeš píčo i z prdelí. Aha, šárky že. Ne dítě, ale medvídek, lmao. Jsem čurák, fuck. Špinavej. Bez ceny. Emotional damage. Do píči, já jsem byl mutlej. Fucking hell, fuck. Já to jebu. Co to je za výřez tady, čet? Já ti dám teď ty mrtku běvám. Kámo, ten... Kámo, my tomu týpko vytrchujeme totální pixely na věž. To musí být tak nasranej. An impressive car. To chování toho děla není úplně 10 z 10. Hele, Amorek, sledujte. To je taneček mezi hevinkama, že? Teď je 1. apríl, a jo vlastně. Lučku, ty jsi viděl! Tahni do prdele už! Já jsem ho zapálil dvakrát, kámo. Tak si píč, jo?
To je Čecháček vypíčenej, skurvenej, mrtka debilní, česká, bezcená, koště, luzácký, špína, odpad, odpad, kámo, odpad. Pak jen debilní Martin Gazdík, retardovanej, 0 IQ, normálně záporní hodnoty. To nebude čekat. Plural. Jakže je na ránu, jakže je na ránu, vole, permaban, permaban tobě. Co bych měl udělat? 70 korun to bude dnešní stream, děkujem. Nazdar, let's go, jo, jo, budu malý štěňátka, let's go, jec, je, jo, jo, ježišma, a, aha, on mě chce, let's. Hele jo, já ho outplayenu, on prostě pojede a já ho prostě zajebu. Get fucked, bitch. Ah, brňavka! Au! Ah. Dostaneš flákalec. Jasné?